že jsou pro vás důležitý. No. No a prosím vás, vy výborně zpíváte, že jo? Jo, děkuju. Výborně tančíte, že jo? Jo. Nebo se vám to zdá jako pikantérie? Ne. No. Děkuju, jste hodnej na mě. Výborně hrajete. Vy budete hrát takovou upýpavou, jako... Ne, ale tak co na to mám říct? Počkejte. No ne, já to jenom rekapituluju. Tak... No a neleze vám to na nervy? Mně ne. Ne? No a z toho všeho máte tam nějakou preferenci? Ne, já mám tak ráda všechno, jako všechno. Od každého trošku. Já taky všechno, nejde mi z toho skoro nic. Ale hlavně, že to máte rád. Já taky nevím, jak moc mi to jde, ale baví mě to. No dobře, no tak ale u zpívání se to pozná. Jo? Tak jo, dobře. No, byste mě neslyšela zpívat asi nikdy. Byste viděla, jak se to pozná, no. Ale to byste měl někdy, tady kapela hraje úplně skvěle. Já tady vystoupil v takovém rockovém výkřiku, ale já když zpívám, tak to vždycky skončí jako komický číslo. I když já to tak necítím. Já jdu se sdělením, s hloubkou. No. No, se smějou, jak blbí ty lidi. A tak to je lepší, než kdyby plakali. Co? Mě by nevadilo, kdyby při mých písních plakali. Ale já takovou píseň nedostanu, vy jo? Jako vy nevíte, nebo jste měla už takovou? Jakože u které by plakali? Jakože no, no tak jestli je to smutná, dojemná píseň, tak můžu plakat samozřejmě. No, ale... takovou roli jste neměla ještě? Měla. Měla, no, já ne. To přijde ještě. Myslíte, že to přijde? No, jo. Je to třeba. Možný, třeba slepý stařec, nebo něco takový. No, ale... Ne, tak to je u herců, že herci mají rádi, buď když se lidi hodně smějou, nebo když naopak pláčou. Mm-hmm. Pak mají herci, jak to máte vy? Jsou herci, co mají radši třeba, když hrajou královnu než služku. Máte to taky? Já jsem teda ještě nehrála ani královnu, ani služku. Ne? Ne. Častěji? Mm-hmm. Takže? Dvakrát? I víckrát do roka. No, no a jako herečka svým způsobem už tím, tou profesí, to už je určitý nárok na partnera, já o tom něco vím, že jo. Ten musí být schovývavý, velkorysej, člověk, který má nadhled, aby se přenes přes tyhle ty úskalí té profese, jo. Nahoty, postele, lehký děvy. To je dobrý s ním? Jo. No jako jo, znamená co? No, máte pravdu v tom, že ten partner, ne asi každý to jako může pochopit, no. Ale mám partnera z branže, takže si myslím, že to chápe. To bývá výhoda, doufám v to. Že on si to může pak kompenzovat zase při podobné roli, ale přesně tak, takže si nemáme co vyčítat a je to v pohodě. Kolegyň. No ale vy přitom hrajete hodně v Brně i v Praze, že jo? Ano. Jak to děláte s dopravou? Jezdím autem. Sama? Většinou sama. Jo, jakože řídíte? No. Prosím vás, kolik plánujete na čas Brno-Praha nebo Praha-Brno? Kolik času odhadujete? No to se dost různí. Tak no třeba právě. Ještě před pár měsíci to šlo docela jako no. Za nějaký necelý dvě hodinky a teďka no, už jsou to... No dvě hodiny, už to leta není. V noci třeba. Ale v noci, jo. Teď v noci. Ani v noci to teď už ne, tam jsou ty zúženiny. Dvě a půl, no to je strašný. Když je ta zúženina, umíte jet vlevo? Když je ta zúženina, umím jet vlevo. Jo. Mm-hmm. Máte úzký auto? Ne, mám široký auto. Máte, tak jste dobrá, jo? No to nevím, ale... A jste trošku vynervovaná, když to tam bydlíte vlevo? Jo, jsem vynervovaná. Jo, já taky, jsem tam takový sevřený, ale... Jo, sevřený. Říkám si, to dokážeš, ty blbče. Ano, ano. No. Nadechnu se, zavřu oči a jedu. A nějaký podobný a... A stojíme 5 hodin potom. No, jako je to, mohla bych o tom psát. Ale zase možná výhoda, tam dneska vůbec nehrozí, že by člověk usnul. Ne, to nehrozí. To samý zúžení, no a když tak budidla a zúžení, přejezdy. Ty přejezdy mě nejsou, jak je to vždycky nečekaně. Že no doleva všichni. Teď chvíli nevíte, čekáte, jestli budou světla proti nebo ne, že jo. Mě fascinuje, jak dlouho už se té dálnici věnují a jak pořád to na ní vůbec ne, není vidět. Ne, to já považuji za věc, která takhle zůstane už. To je neuvěřitelný. Já dokonce, já si to ani neumím představit, že jich tam sednul a jel. No ne, vás by to nenudilo? No já nevím, já už jsem na to tak zvyklá, že já už no ale nevím. Tak, když vy takhle třeba jdete na představení, to je docela nervák, ne? Abyste tu byla včas nebo v Brně včas.
No, musím jako to zaklepat, že naštěstí takových jako nerváků jsem měla úplně minimum. Že jsem vždycky ten předstih měla nějaký solidní. Já že měl jsem předstih dojela. Solidní, ale zůstal jsem ve 3 hodiny vyset tadyhle 30 kilometrů od Prahy a ten den už jsme nikam nejeli. Mm. To je moje noční mura, no, ale tak. No, všichni jsme telefonovali, bylo vidět. Ano, ano. Ale tak to je tam v ostrach, no ale tak vy počítáte kolik teďko, když jedete? No tak 2,5 hodiny jakoby jedu, ale počítám rezervu tak 4 hodinky, no. 4-5 hodin, čili půl dne, když to má být cichrovka, den předtím je tu táč. No ideálně, no ideálně. Dřív jsem jako třeba, když jsem natáčela jeden seriál před pár lety, tak jsem z Brna jezdívala brzo ráno na to natáčení do Prahy a to už bych si teď jako nedovolila, no. Takhle? No. On přijde a vy skočíte na stůl. Ne, tak na stůl ne, ale jako tak nemám potřebu takhle hyperaktivně se projevovat, jako když jsem sama doma, to úplně nedělám. Ale... Jo, ale vy to fakt máte takovou radost, že přijde, že se roztančíte, třeba. Rozespíváte? No, jako ne vždycky. A pustíte si k tomu muziku, nebo to ne? Ne. Stačí, ne. On je vlastně ta muzika. Jo, si vystačím sama, jen tak. A jemu se to líbí? Neptala jsem se ho. Prostě tak no, dělá to je. Nějaký gesta jako takhle nebo ne, něco? Ne, to nedělal, to bych si všimla. Ne, ne, ne. A usmívá se? Většinou ano. No tak to se mu to líbí. Jak dlouho to trvá asi? Ty myslíte ty chvilky, ty hyperaktivní? Tak no jak kdy, podle únavy. No takhle, kdyby to bylo... Čím víc jsem unavená, tím díl to trvá. Ne, tak kdyby to bylo 4-5 hodin zpěvu, tak by to mohlo být hodně, že jo? Ale ne, to ne, to není ne. Tak to jsou chvilkový takový záchvěvy. Takovej záchvěv. No, a pak upadnu a usnu s únavou. A... Jo, takhle vy dospíváte a usnete? No, někdy jo. No ale třeba večeři, nebo tak podáte partnerovi, ne? Jo, tak pokud jsem doma ve večerních hodinách, většinou jsem v divadle, ale... No tak kdy jsou ty vystoupení pro toho partnera? To děláte ráno? Ne, je to různý, je to různý. Protože on vstane chudák a hned dostane nakládač. Hey, Jude! Ale jo, tak někdy se tímhle sama jako povzbudím jako do života, do toho dne, takže i ráno klidně. Takhle, už je vzhůru, on. Ho by to neprobudilo. Ne. Ne, tohle ne, no. Proč ne? On spí tvrdě. Jo. Jo. No ne, ale to je pak, že jo, tak tam se dá všechno, co to potřebuje, ano. Jenom aby to bylo nádherný. Na druhou stranu je tam ohromný to úskalý jednání s klientem, s mediálkou, že jo, tam jsou dva vlastně. Tam je spousta lidí a spousta komisí, který to schvalují. No. A není to trošku jako na zešílení? Je právě dobrý zavčas z toho vystoupit těsně před tím zešílením, tak já jenom doufám, jako, že jsem stihl ten moment. Těsně před. No ale oni mají někdy takový šílený požadavky, že jo, zejména klient teda kvůli tomu zboží a tak dále, nebo no, já jsem toho byl taky svědkem, že mají takovou představu, co odradí zákazníka, toho se bojí nejvíc. Tam je dobrý jeden takový fórum říct, když už opravdu vám říkají, co funguje a co nefunguje, tak jim připomenout, že tu reklamu neděláme pro ně, ale pro jejich zákazníky. Tak jo. Jestli by nebylo lepší, spíš než poslouchat jejich názor, se zeptat těch lidí, co si to chtějí koupit, ale na to oni většinou neslyšejí, že? Protože to ví samozřejmě sami nejlíp, takže... A oni říkají rádi, co funguje a co nefunguje. Jo, to všichni vědí nejlíp samozřejmě. No, protože koukají na reklamy a na základě toho to posuzujou. Přesně tak, vědí, co chtějí říct. Ale tak to není jenom u reklamy, to je vůbec v show businessu, zejména u těch vizuálních věcí. Tak u filmu autorského takhle ne, ale v televizi to je taky. Tam všichni vědí, co by to chtělo. Jo, je to možný, já jsem dlouho už neviděl žádný pořady. Neviděl takže, žádný? Ne. Ale a byl v tomhle třeba rozdíl český modelky a ty zahraniční? To ani ne. No, byste ani nevěděl, která je Češka, nebo tak. Proč? Takový rozdíl to nebyl. Jediný teda co, tak byl velký rozdíl, když jsme točili s modelkami a s modely. No to věřím. Slánskými a... To je zásadní rozdíl. To je a s modelama bych asi nedělal. Práce, no, to je hrozná práce. To je... Nemotorný motovidla, co? Otravný, ne? Dlouho to trvá. Kecaj, nějaký keci. Kostýmka, utrpení. Utrpení, ježiš, těma bych...
Týden v Mozambiku s modelama to bych zešil. Ne, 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 naštěstí. Tak jo, vtipy no. A tak, že jo, no, tyhle ty dvojsmyslný, jo, ha, hi, hi, no to ne. No to ne, to, a jde to, že byste řekl, že s modelama neděláte, to zase jste si nemohli. To ne, ale většinou, když už je tam model, tak je tam i modelka a oni si vždycky hrozně dobře padnou do noty, takže jo. Se bavěj navzájem, no, jo. Bavěj, jako... Bavěj, štěkaj na sebe, no. Nemusí už s nima člověk mluvit, jo, tak, jo, no. Jo. A to je zajímavý, že takhle se bělnou, to jsem nevěděl vůbec. Mají toho spoustu společného, čtou stejný časopisy, zajímají se o módu. Stejný no? Svět. Stejný no. Svět. Tyhle dvě věci. No to taky je problém, s dětma je to taky těžký. No, že? Je, děti je. A zvířata taky problém. No, ne? No, to už slavně řekl Robert Rosenberg, že na to je nejhorší natáčení s dětma se zvířaty. Ale... Taková stará filmařská pravda, to se i na FAMu učí tohleto, že to vám řeknou hned v prvním ano, ročníku. Ano, ale na druhou stranu, někdy, když do toho dají velký peníze, no tak se to točí z helikoptéra, taky jste to točili? O je, jo, s helikoptérama jsme se nalítali spoustu, ještě nebyly drony, takže pro každý záběr no. Si museli 4 lidi vlézt do helikoptéry a no, riskovat a životy. Aby byl efektní záběr nad autem, jo, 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 jo. Nebo to je hezký, no. A tak to je ale krásný, že jo, takhle, když si představím Mozambik, takovýhle lítačky, hele. Jo, není to špatný, no. Já vůbec nevím, jestli mě napadlo točit domácí péči. To člověk je zase jako u rodičů, že jo, má to svý výhody. Jo, vlastně vy jste byl jako rozlítaný, tak jste trošku... Může se na rozdíl od té reklamy něco o sobě dozvědět a od té reklamy se člověk dozvědět. Může se o sobě něco hezkého dozvědět, když se povede ten film, že jo. Když se povede reklama, jak se o sobě dozví to, co jako tušil, to špatný. A jak to? Tak není to úplně jako intelektuální výzva. Že nemusí je všechno intelektuální výzva. No, jako je to lepší, když je, ne? Co? No, jako, často si lidi myslejí o úplných kravinách, že je to intelektuální výzva. Jo. Vy třeba tady o tomhle, jak to berete? Žádná intelektuální výzva. Jo, no. A proto jsme vás pozvali. Nebylo by lepší, kdyby byla, kdyby tady seděl... A myslíte si, že byste byl dobrý host do intelektuálního pořadu? No ne, jste to teď řekl... z Mozambiku. Že byste to tam rozpálil. Kam jste si mě navedl, tam mě máte, no, ale to klidně to zkuste zvrhnout do intelektuální výzvy, uvidíme. Takhle bychom nechtěli něco... přijít o diváky. Vypadno, právě. No a druhá věc je, nejtěžší je to rozhraní, podle mě. Nejtěžší, pardon? To rozhraní. Jako ten přechod z reklamy do toho filmu? Ne, ta čára mezi tím intelektuálním a tím to pro lidi. No tak jako nejlepší je, když je to se tak nějak jako... propojí, nebo co? Když je to kousek od sebe. Není to tak daleko od sebe. No. No tak to u reklamy, ale u reklamy jde o obchod. Tam jde o to, aby se to prodávalo. Jasně, tam jako nikdo neřeší vůbec žádný jako rozhraní intelektuálních. No. To se každý bojí, jak čert kříže. No tam jde o prodeje a to se pak měří, že jo, když se vysílá, jestli stoupá. Předpokládám, já nebyl za stolik jako zapojený do té obchodní stránky. Toho mě spíš zajímají ty helikoptéry. A stalo se někdy, že vás vyhodili třeba? Z reklamy? No. Ne. No ne. Asi, kdyby se to stalo, to nebudete říkat, že jo? Taky, no. No ne, mě to zajímá taky jako herci a tak, že jo? Jo, budou tam nějaký, ukažte se z profilu. Jste neviděl nikdy můj profil? Sedíme naproti sobě. Já mám dva profily. Který je lepší? Jak pro koho? No, ok, zkuste ten levý nejdřív. To ne, to já zadarmo to neukazuju. Ne, ale, no ne, tak protože samozřejmě taky jsou lidi, kteří si koncipují film a chtějí otočit někde venku, anebo v džungli. Jasně. Jo, ne, tenhle je koncipovaný jako český příběh v Čechách. A to je zajímavý, že potom, tak byste musel s tou reklamou cestovat hodně a o to víc asi vás baví dělat tady teď, ne? Jo, taky samozřejmě asi na dalším ještě filmu přijde to, že se budu chtít znovu podívat někam. Jo. Dál a napíšu něco, co mi umožní za cizí peníze zase objezdit země kouli, ale to ještě není tenhle film, teď ještě jako jdu po tom, co provědlo. A tenhle film bude za jaký peníze teda? Tenhle film, no za mýne, když jen jako tolik těch peněz nemám zdaleka, ale takže bude zase za, doufám, peníze, které se nazbírají, doufám, že to bude dost zajímavé pro... různé televize, státní fond kinematografie a instituce, které ty peníze mají. Kde se to schání. Tam, kde se to zhánělo i minule. Máte na ten nějaký trik, jak to sehnat? Trik podle mě... No, nemyslím u toho prvního, prostě nemohl ani znát, ale teď už to trošku znáte. No. No, ale pořád je to, mám pocit, stejný napsat co nejlepší scénář. No, napsat scénář, který každý chce vidět v kině.
to oni no, potom... Každý. No, bo ty, co ty peníze rozdávají, tak. No, no, no. To musí být vlastně hlavně scénář pro ně. Pro těch 6 lidí, co o tom rozhodují. No, no, se no, to může natočit trochu jinak třeba. Oni naštěstí mají vynikající vkus, že jak se ukázalo s mým prvním filmem. Takže, je vidět, že jste objektivní, já to chápu. Přesně tak. Takže mám úplně stejně vrozenou objektivitu. Že jo, že jo. No. Člověk tak pozná někoho kultivovaného, když se mu líbí, co dělá, že jo. Tak ano, ani ho nemusí vidět z profilu. A ukázkové konverzace. Já jsem se díval na ty ukázkové konverzace, to jsou sami Slovenky. Ano, protože autor toho obsahuje Slovák. Aha. A my jsme to vlastně překlápili do češtiny. No tohle je zrovna taková oblast, kde někdy člověk ty výrazy přesně neví. To je pravda, ale na kterou byste doporučil? Kam mám hrábnout? To je asi jedno. Jo, tak já zkusím Viki, ne? To mě celkem třeba. Viki. Ha, pristihol jsem tě při šmírování. Nehaň by se napísať. A tam je haha při šmírování, odpovídá Kiki asi. A on... A zase je ona. Ano, špehujem. To jsou dvě ženský? Ne, to je jedna. Nutno podotknout, že je to na službě, kde ten uživatel jako muž vidí, že si jeho profil někdo prohlížel. Jo, takhle. A teď tam je. Věš, že sa to nepatří takto? Ano, je to zakázané, věm. Smajlík, že jo? Odpust. Možno spravím v tvojom případě výjimku. A nějak to prihliadnem. No, tak není to takový to klasický ahoj, jak se máš? No klasický máš, to není. No tak to není, jo. To není, to jsem v životě neviděl, ale... Ale evidentně to pokračovalo. No to jo, a to počkejte. Je to zásadní. Ne, to máte pravdu. Teorie. Hmm. 6 možností, jak zabít to umím, ale zabít trapné ticho na prvním rande. Ono je to tady jako dlouze popsaný. Ono to není až tak dlouhý, ale na tom monitoru to, no to vypadá. Ale ta rada je, chyť se něčeho, o čem už hovořila. Mm. Teď já se s ní sejdu, já nevím, o čem hovořila, mám si sedne, no. Dobrý večer, a já se mám chytit toho, o čem hovořila. Že bych musel říct, o čem jste teď hovořila. To nejde. Takže 2. Ohodnot něco, co se nachází ve vašem okolí. No. No pěkný okno. No. Tak to asi rychle umře, ta konverzace teda. No jako. Tak ale co je ten příklad lepší? Jako ohodnotit něco, co je... Třeba já jsem z Brna a teďka v Brně je jako velmi... Já jsem z Prahy, já do Brna kvůli tomu nepojedu. Ne, v pořádku, a tam je co... Že bych řík, škoda, že nejsme v Brně, tam bych věděl. Ale jo, jako bych nejde. Tam jako spousta těch kaváren teďka hodně jako frčí a tak dá se na to nějak reagovat. Takže bych jí řekl, tady frčí hodně kaváren, ahoj. Ahoj, tady frčí hodně kaváren. To nevím, jestli je dobrý začátek. No tak jako chytat se po ahoj něčeho, co řekla, tak no to už můžeme se jako... Já jako jsem jenom... přeskočil jedničku, protože nevím, o čem hovořila. Jasně. My jsme se sešli. Šel jsem na 2, ohodnot něco, co se nachází ve vašem okolí. Mohl bych říct, pěkná holka, to je debilní. To asi ne. Na rozdíl od tebe, ještě bych mohl dodat i domů rovnou, ale... Vy to tady píšete, okomentovat zajímavé oblečení té dámy vedle. Že by řekl, ta má krásný rozpadek. Ona by řekla, žádnej nemá, že se mi to zdálo. Nebo? Tam lichotka. 3. No. Pamatujete si to? Já jsem nepsal ten obsah, já nejsem tvůrce obsahu. 3 vám udělám jako Kiki ještě. Nekoukejte tam. 3 je nápad jako prase. Já už asi vím, co tam je. Tady je napsáno, nahni se k ní a usměj se. Dobrý to bylo. Jo, mně se to líbilo. Cítil jste nějako něco? Jo, pěkně voní. Pěkně voní? Jo, jo. Pro koho je ta aplikace? Řekni kompliment. Ano. To bych zvládl. Jsi pěkná. No, to není asi úplně ten nejlepší. A co teda, Jakube? Čas dobrý kompliment je ohodnotit, já nevím, náušnice, že jsou sladěný s náramkem, nebo...
Nechci, že má pěkně udělaný. Jako s dovolením. Teď jsme se sešli. Ano. Byla dvojka, co jsme měli tu dvojku, jsem to zapomněl. Ohodnot něco, co se nachází v okolí. Mm-hmm. Jsem řekl, škoda, že nejsme v Brně, tam mají nádherný kavárny. Dělal jsem trojku, naklonil jsem se a usmál. A na to bych mohl toho využít a řekl bych, koukám, že máš pěkně náušnice, sladěný s prstýnkem. To vypadá, že jsem přijel pro šperky, hele. Musíte se odklonit, no, jako. No to já bych se odklonil, to já si tam nezůstanu vysel, jako. No teď jste vysel, že jo? No teď jsem vysel, protože jsem čekal na reakci, no. Já myslel, že mě aspoň pohladíte, nebo něco. A jsme u pětky, zeptej se otevřenou otázkou. Ano. Těch je tam těch 100. Dobře. Tak, tak tohle byly tipy a hlášky, to jsou, no to jsou ty, co jsme dělali to, spolu. Co jsme dělali spolu. No to ne, tak ještě teorie. Šokující pravda o placení na rande. Mm-hmm. Proč bys neměl platit za ženu? To se mi zdá rozumný. A tady je takovej úvod. Můžete to vysvětlit, ten úvod? Jako tu metodiku, myslím. Ta metodika neznamená, že by měla vždycky platit žena. Ne, tak to je hezký. Ale je to na nějaké, jako kdyby domluvě, že dejme tomu, když se budete scházet. Že občas by muž zaplatil. Ale nebo i ta žena, jakože nejlépe je to, když to jede třeba s nějakou, dejme tomu, jednou zaplatí muž, po druhé žena. A je to tak, když se jdeme, kdo začne. A... Protože víte, co hrozí? Jo, jasně. Víte, no co hrozí? No, jakože už se neuvidíme. Přesně! Jo. Vy už jste byl podle toho, ne? Vy už jste to zkoušel? No, jasně. No. Ne, já si myslím, že první by měl platit muž. To je určitě, jako kdyby neplatil, anebo by na tom vysloveně trval, tak to je fakt konečná. Zase, ale potom už jako... Jako potom je to fér, když chodíte na 10. rande. No. Ne, ale... Já jdu pryč a na hajzlu čtu. Neobjednávej si jen salát nebo vepřové koleno s pivem. A teďko si to zkusíme s kikinou. Vy jste jako přišel ze záchoda, no. Vy jste si dočet to. Teď se mi zeptejte, co by si zdala? Tak co si objednáš teda? Chtěla salát a vepřový koleno s pivem. Dohromady. Salát no. A vepřový koleno s pivem. No. A jako, proti tomu nic nemám, jako. Jak to, že nejste tady zakázaný? Ale ne u ženy. No ale vy musíte říct. To je pro toho chlapa, no, ale přece ne. Neobjednávej si, čili... Sám pro sebe. No a já bych řekl, a já chci taky, aby jsi to dal. Mě zajímá, jestli máme stejný chutě. Jo. S váma to dáš bude těžký potom v tom stavu. Dáš si, Kubo, se mnou jako... vepřový koleno se salátem a pivem? Tak když je chuť, tak jo, jako. No, tak to je na hovno ta aplikace. Jak jste na to přišli? Já jsem jel v tramvaj a... Jste chtěl žít v šalině, jo? Jo. My bychom tam dali titulek, tramvaj. Takže byl jsem v šalině a tam se na mě usmívala taková slečna a já jsem nevěděl, jak ji oslovit a než jsem něco vymyslel, tak asi už byla dávno doma a sprchovala se, takže... A kvůli tomu takováhle robota? No, jako kdyby potom už to začalo být spíš podnikatelský, když si zadáte do Google slovo jak, tak většinou do 5. místa vám vyjede, jak zbalit ženu. Ano. Takže je to jako kdyby podnikatelsky nějakým způsobem atraktivní téma. Téma. Jakube, a teď taková pikantní bulvární otázka. Už máte zbaleno? Jako díky té aplikaci? Ne, na to jsem se neptal. Jako teďka aktuálně. Teďka aktuálně ne. Čili? Co když jsem se před týdnem rozešel, jako? To jsem se neptal. No tak,
Se nevytahujte, jako. No, no ale tak vy sám, tím, jak jste se podílel na tom, tak to máte v hlavě, ne? No, já, abych se přiznal, tak využívám tu aplikaci jenom asi na ty otázky na rande, jako kdyby, že si to před tím rande projedu. Projedete kdyby, si to, kdyby, jo. Jako nějaká inspirace, dejme tomu, kdyby jo. Se zasekla ta... A není to někdy nuda, když už to třeba po desátý si čtete takhle a ptáte se tý holky na to samý, nebo řeknete zajímavý prostor? Tak asi bych se jí neměl ptát na to samý, že jo? No. No. No ne, tak ona, když je po každý jinak, to nevadí, že jo, ale ta apka přestane... A pak to zase splývá, jako na druhou stranu. Cože? Pak to zase trochu splývá, když po každý jiná, ptám se furt na to stejný. No ale ta apka je dělaná, že je po každý jiná, ta žena. No ano. To není ale, dělaný jako ale na soužití. Ta hláška je tam od toho, aby rozproudila nějakou konverzaci a dostala vás z mrtvýho bodu do nějakého tématu, že ona se chytne a rozvíjíte tu konverzaci no, dál. A nechystáte aplikaci pro ty, co už spolu žijou? Ne, v tuhle chvíli ne. Když si třeba nemají co říct, že by si člověk našel. Jak se máš? Jaru. Ona by řekla, co se ti děje. A oni nestrácejí hlavu, pokračují a tak. Nechystáte? Ne. Ne. Chystáme se tak... jiným směrem trošku. Jo. Mm. A pořád je to tahle ta problematika? Je, je. A ona je poměrně jako kdyby vděčná svým způsobem. A co chystáte teda? A budeme se rozšiřovat na jiné trhy. A konkrétně do Ameriky a do Španělska. Akorát s čili tím, tam že... bude komoista usté a tak? Jako každá ta krajina má... Každá ta krajina má svý specifika. To má, to má. Například... Ale to nakloň se a usměj se. To je mezinárodní. Třeba podívejte, jako ve Španělsku je to tak, že oni nemají problém oslouvat a bavit se s těma ženama, ale zase mají problém, jako strašně tlačí na pilu. Do té doby, než ta ženská víceméně uteče. Pardon, tlačit na pilu? No, jako když vás pozná ten muž, dejme tomu první den, někdy vás osloví třeba v nějakém baru. Vy se mnou mluvíte jako s kikinou teď. A je nesetřesitelný. To je to slovo. Takže když se on nedokážete zbavit, tak on tam furt je a furt se snaží ale, s váma komunikovat. A Jakuba, teď upřímně, dejme tomu, já to vyjedu ty hlášky nacvičené z domova. Teorie je všecko dobrý, jede to jak po másle a najednou jí mám doma. No, to je dobrý, ne? Tak to splnilo účel. No dobře, a další aplikace není? Můžeme zvážit nějaký prémiový obsah. Prémiový obsah. Zaplať si. Když už jí má doma, když už jí má doma, jak by mohl za to zaplatit. No to máte pravdu. Že ne? Když už jí má doma, tak by mohl zaplatit. No. Už část je odbytá. Tak... No a pro ženy nechystáte něco takového? Protože tam byste mohli využít ty synergie. My že pro víte, ženy... co dáváte do aplikace pro chlapy, využijí to v té aplikaci pro ženy. Mm-hmm. Ty ženy se hodně na to ptají, ale my řešíme základní problém, jestli to dělat pro mladší ženy, kdy oni řeší nějaké své potřeby, většinou jsou to, jak se zbavit chlapů, jako který jako úplně nechcou, anebo jako... starší dámy, když a to tak nazvu. A vy nemáte aplikaci na zbavení se chlapa? Nemám. A nebo pro jako ženy, které řeší, dejme tomu, po 40, ale jako chtějí a když kohokoliv poznají, tak je tam nějaké jako velké ale. Takže, velké ale. Tak. Jako třeba že má 35, je stále svobodný, jo, nebo jako a... Říkáte, že na po 40 jako velké ale... Ne, jako ten chlap je velké ale. Ne žena, ale ten chlap. No, že chlap je velké ale, ale byste říkal, ženy po 40 mají někoho, ale je tam velké ale, třeba tomu nemůže, chlapovi je 35. Většinou u těch chlapů starších je nějaké ale. Je no, třeba rozvedený, nebo no, jako... Popotřebený trošku. No, tak... Ale hůř se schání ten partner. Jako než ta žena? No, pro tu ženu ten chlap, jakože se hůř schání jako já vím, ale věku. Žen po 40 je dost? Jo, ano. A můžu míň. No ne, tak můžu je vůbec míň, že jo? Jako jejich dost, ale někteří jsou už prostě rozebraní a... No tak jejich míň. Ty jsou rozebraní i bez apky. No. A ženy potřebují apky na odchyt starších mužů teda. No, kvalitních. No a chystáte něco? To by mohly být ty fotky jako realitní kancelář. Jarda, 54. A to je seznamka, to neplánujeme. No ne, jak na Jardu. Jo, jak na Jardu konkrétně.
Když mu je 54, náročná, protože náročná aplikace. Jako, taky na starší ženu tohleto nakloňce a usměj se, taky není pecka. Jako. Musíte si vybrat to, co vám samotnému sedí vůbec. Jo? Jakože já sám některé věci bych taky nikdy nepoužil, protože mi nejsou, tak, nejsem s nima stotožněný. Já vím, vy jste teď bez holky, že jo? Prosím? Jste teďko bez partnerky. Jako. No. No. Tak teď nebudete používat nic chvíli. Proč ne? Já si můžu seznamovat třeba přes internet. No, seznamovat, jako? Jo. S tím internetem ještě, to mě zajímalo, tam jsou rady online taky. Ano. Nejde to udělat tak, že bych to mohl přeskočit, tu aplikaci? V jakým smyslu? No, že bych používal jenom tu online verzi. Můžete používat, co chcete z té aplikace. Ne, ale aby přišla domů, abych nemusel na rande a běšet ty kabáty a chválit tam něco okolo a ptát se jí, o čem teď mluvila, abych na to navázal a takový. Tak když natrefíte na správnou, tak asi jo, ale chtěl bych vidět. Ale oni jsou na to jako už dneska nějaký sítě, že jo? No. Takový ty. Ale to se platí, ne? Potom. Když já přijde nevím, domů. Já tam jako nejsem, ale vy taky ne, teda. Ne. Vy tam ale nejste jenom proto, že se to platí, ne? No jasně, jasně, jasně. Tak apka je zdarma, tak nemám z čeho, že jo? Tahle. No ne, ale že jsou takový, že bych řekl, tak přijď ke mně. No. No a nemusím tady se honit hlášky a teorie. A no tak je to asi v určitém smyslu trošku jako praktičtější. No, protože tohle to je jako rachota, že jo? Naučit se to, teď tam nervy držet displejem dolů. Jo. Teďko ještě nevím ani, kolik je bodů. Těch bodů, já jsem byl u šestky, jsme toho nechali, a kolik jich je? A podle toho, podle té tematiky, jako, nebo myslíte hlášek, kolik tam je? No. Těch hlášek je tam 1137. 1137. Jak to víte tak přesně? Protože jsem je, tak Excel, že jo, jako to tam vidíte. Jako. Tabulce. A z čeho jste to brali? A vymýšlí to Michal Kopecký, můj kolega. No jo, to vypěš. On má holku? On má ženu. Má ženu. A jako svoji? Jo. Myslím. Ne, má svoji ženu. Jo. A on má už několik let na toto téma blog a věnuje se tady té problematice, takže on je tvůrcem toho obsahu, nikoliv já jsem tam spíš jako třeba přes finance, přes ten produkt. No a Slávek Horák je doma. Úplnej bulvár. Nastuduj si staré pověsti a mýty. Se budem válet a pak barevnej řeknu, a teď ti řeknu o praotci Čechovi, jak našel říp. Jo. Vezmí na prohlídku po městě, to jako po tom válení na tom papíře, nebo to je, ne, to je alternativa? To se vám asi nebude chtít pak zvedat. A tady, hele, asi nejlacnější a nejzdravější. A neznám, tady píšete, žádného člověka, kterému by to neprospělo. A zároveň jde o tak jednoduchou věc, že vás to často ani nenapadne. Takže pěkně zakaž jakékoliv elektronické zařízení. Navlečte oba gumáky a vydejte se na procházku lesem. Vezměte zeleninu pro lesní zvěř. Sbírejte první jarní květiny. Nebo vyvenčete své čtyřnohé miláčky. Já nemám čtyřnohýho miláčka, já nemám ani holiny. Teďko, že bych šel krmit lesní zvěř v únoru, polobotka, tam smrkví, to nevím. Jarní květy nebudou, takže řeknu, pojď, půjdeme do lesa. A ona řekne, proč já řeknu, nevím, mám to v apce. A pro romantiky zasaďte spolu strom na místo, kam se můžete každý rok vracet. Ona řekne, až se mě ten kretén dotáhne.